je 60 sekund rovný. Jezdci nám se konají na dráze 375 metrů, celkem 8 překážek a čas, kterému se musí přiblížit úplně nejvíce, je 60 sekund. Vyhrává samozřejmě jezdec, který to zvládne úplně nejblíže a s co nejmenším počtem trestných bodů. Tak to je vše v dnešní druhé soutěži. Uvidíme prvních 6 dvojic teď a poté uvidíme společné opracování druhé poloviny startovní listiny.